Čau, já jsem Seneček11 z GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího let's play ze hry City Skylines. V minulém díle jste viděli Woodyho dřevo, pozor na to Woodyho dřevo, tam oni se tam dokonce zasadili i nějaký stromy, tak to je fajn. Jakmile udělám tadyhle nápojení třeba na tohle nějak, tak si myslím, že to bude znamenat, že bude vzát spat tadyhle, ale zkusíme to. A teď tohle co by měl být úplně dokonalej. Já si myslím, že to je úplně krása, takhle jsem snad dobrý ten kruhový objezd nikdy nepostavil. Samozřejmě tradičně tohle no. Tady je to fakt mega vytížený, tam úplně... Tam nevím, tam to bude muset nějak celý předělat, aby to bylo prostě nějaký použitelný, nebo nevím. A napojíme to ještě kousek a napojíme to sem. Tak, super. Tak, ok, dostali jsme se na druhou stranu. A tadyhle teda nějak postavíme různý továrny. A teďkon bychom mohli tady udělat ještě nájezd, ale nevím. Jako na jednu stranu by to mohlo být dobrý, na druhou stranu ne, tak to zatím necháme a uvidíme, když tak to přidáme časem. Tak a samozřejmě důležitá věc, musíme tady udělat potrubí, to je jasný. To se prostě musí. Možná to uděláme takhle. Jo, tadyhle to vyjde úplně akorát totiž. A tak to dáme trošku delší. Vždycky, že by objednu mezeru to vyšlo? Jo, objednu mezeru. Tam snad nebude žádná tak úzká, jo, když to bude ještě potrubí možná tady. Takže to bude vlastně v pohodě potom. Tak uvidíme. A tohle to by mohlo být celkem vychytaný potrubí. Jo. Myslím si, že bude pokrytý všechno, ale samozřejmě to ještě napojíme takhle. Teďkon to nějak tadyhle napojíme a tohle to všechno propojíme. OK, jo, já myslím, že dobrý. Teď i když bychom postavili nějaký úzoučký barák tady, tak je to v pohodě, je to celý pokrytý, takže s tím by neměl být už problém. No, teďkon jak to tam napojíme, tak to asi napojíme prostě napřímo. Asi to nepovedeme zároveň se silnicí, jak to napojíme třeba sem, když to můžeme někam blíži, tak to napojíme sem. Ono i ty trubky, jako když jsou nějaký delší, tak to celkem jsou i nějaký výdaje, jo. Tak, dobré. Jo, já myslím, že to je v pohodě, ještě elektřinu, to je docela důležitý jako tady mít. Tak to napojíme taky odsaď asi, bych to tak viděl. Takže to zkusíme takhle. A... Nějak takhle. A nějak takhle. Počkat, možná to bychom to mohli udělat chytře. Počkejte, tak to dáme takhle. Takhle. Takhle a nějak sem. Takhle, jo, přesně. OK, a uvidíme. Protože takhle to je, nebude ničemu bránit tam. Tak doufám, že budou tak chytrý, že postaví první baráky tady. A jak to znám, tak oni si jo, počkej, to bych docela mohl taky tady dát to, co jsme tady chtěli dát. Průmyslové zóny. A pak to najmenujeme jako tu čtvrť. Tak. Super, na tu druhou stranu zatím nic dávat nebudem. A uvidíme. Ty jdeme docela solidně do mínusu, ale už se to trošku zlepšilo. Tak uvidíme no. Jo, jsou chytrý, ku podivu, začali stavět tam, kde je elektřina, tak to jsem rád. Tak to je dobře, protože asi to mají nějak takhle udělaný, protože bychom museli zbytečně potom stavět nějaký další vedení navíc. A jak jsem říkal, ono když se to jako 3000 nás až tak nevytrhne, ale prostě když se to nasčítá, tak ono to pak není úplně málo. Co tady mají za problém? Budova vyhořela, no tak to je blbý no. To máte hold blbý no, to se hold nedá nic dělat. Tak si postavíte hold novou no, tak... Jakože město vám na to asi nic nepřispěje, ale tak jako aspoň se třeba bude někdo dívat nebo tak. Jako z rady třeba. Z městský rady, no takže to jste hrozně rádi. Mně přišlo úplně strašně divný, když to bylo otočený. Já jsem zvyklý, že to je otočený nějak takhle. A mně přišlo úplně divný, když to bylo otočený předtím. Tak tadyhle, ale to celkem dávají. Zdá se teda aspoň. Co ten odpad, není to moc dobrý ještě pořád, no. No ale nemůžeme si dovolit postavit další spalovnu, protože na to nemáme teďkon dost peněz. Jako jo, když se chvíli šli do minusu, tak to přežijeme, ale nechci to moc pokoušet, radši ať jdeme aspoň trošku do plusu. A uvidíme no. Tak počkej, ta kriminalita je docela teda jakože hodně. Jakože fakt hodně, takže s tou by to chtělo fakt něco udělat. Tak, kde máme? Jo, tadyhle vlastně je dobrý. No a velitelství asi zase ne, počkej, ale tadyhle...
Tady to nevypadá jako, že by to bylo nějaký hrozný věc. A proč tam mají takovou kriminalitu? Kriminalita je vysoká. Sousedství není bezpečné jako dřív, jelikož se v okolí zvýšila kriminalita. OK, tak to zkusíme nějak. Jakože vždycky nějaký místo, tadyhle prostě u těch lesáků, tam prostě je úplně strašná kriminalita, vůbec nechápu. A jinak potom ještě někde byla vysoká kriminalita. Mám dojem. Ne? Tak já měl dojem, že ještě někde, ale tak počkej, možná to bylo tady. Ne, tady už nikde ne. Tak akorát tam akorát. Akorát tam, no přesně tak. No tak jo, tak tady postavíme, počkej, a proč to? Já už jsem zalekl, že to není s ničím propojený, to by bylo zajímavý, tyjo. Kolik to u nás to bude stát? 480, no tak to nějak snad přežijem, no. Tak kam to dáme? Kam dáme policejní stanici? Hele, asi sem, jo, aha, to mají lesy, já to nechci ničit jim. Já jim to nechci ničit. Tak uděláme speciální silnici tadyhle. Aha, toto stejně zničí, takže to by nám počkej. Ale co když se udělali třeba tuhle? Ale to by přežili. Bude dát policejní stanice k tomuhle? Ale tak to fakt nevím. Proč tady je normální silnice? Jsem tam udělal, jo, tak ono asi, jak to obrostly stromy, tak mi to akorát přijde jiný, ale ono to tak asi bylo. Ta silnice normálně, že jsem ji takhle postavil. Počkej, tak to zkusíme udělat takhle. Ne. Já vypnu tohle. Ten režim přichycování. Tak, jo, to půjde. Tak, a teď jsem zvědavý, jestli se tam ta policejní stanice vejde. O, dobrý, v pohodě. Zajímavý tadyhle ta policejní stanice. Co kdyby jsme to teďka upgradili na tuhletu? To už to nepůjde. OK, to nevadí. To vůbec nevadí. A tohle to asi to taky nebude nijak lepší. To asi taky ne. Ale mohli jsme tohle upgradenout na tu s těma stromama. Tady se to hodí. Kašlem na to teďkon. OK. Ale je potřeba celkem lidi prostě. Myslím, že se píšou, že ne, ale já vím, že jo. Údržba, aha, my za to platíme 720, ale i tak jdeme do plusu, ku podivu. My za to platíme ale 720 kvůli tomu, že ono to je jaksi... Tam máme nějaký ještě to navýšený, aby tam jako pracovali líp, no. Každopádně policajti tady už jsou. Takže to je jako v pohodě, tady zase hoří někde. No, takže s kriminalitou už nebude takový problém. Ale ještě teďkon je potřeba, no, co se týká těch... Tady těch továren, tak to je asi, zdá se, v pohodě. Tady s tím nikdo žádný problém moc nemá. Aspoň zatím teda. A co se týká odpadu, tak to ještě chce nějakou tu spalovnu, ale na ještě chvilku musíme počkat. Ještě chvilku počkáme, až malinko budeme víc, jakože půjdeme trošku víc do plusu a pak to tam nějak dáme. Ale kolik potřebujeme lidí na tu další hranici? 55 tisíc, aha, OK. A potom se nám odemkne letiště, Nebo ne? Jo, jo, letiště se nám odemkne. A potom, co bude, tak 65 tisíc. To jsou památky, nové funkce památky. To ještě nemáme, jo? Nemáme, no. Tak OK, no. Jo, jsou nějaký nemocný tady. Počkej, tak to se taky na to podíváme. A to už nám nezbyde potom zase, počkat, pohřbeno a kapacita, tak to je v pohodě, ale jo, my se musíme podívat na tohle. Dostupnost zdravotnictví je teda dost špatná, no. Ono taky jsou víc nemocný právě tím. Tady jsou fakt hodně nemocný, tady musíme dát za každou cenu nějakou nemocnici. Počkat, tak kam to dáme, tak nahradíme nějaký nemocný dům. Počkej, kam až to bude mít dosah, tak to musíme dát někam doprostřed, tak aha, ono tam je asi jednosměrka, takže potom to nevíde už. Kdybychom tam udělali uprostřed propojení, tak by to bylo úplně v pohodě, no. Bych to tak viděl, že to tak uděláme, protože jinak prostě bude muset stavět na každý ulici jednu nemocnici. Tak jako teoreticky ty elektrické vedení už je zbytečný. Protože to tady je už, to už stačí, když to je na kraji toho města napojený. Tak to zboříme a tam postavíme místo toho silnici. Takže to místo se hezky využije. Tak, já to jsem nemusel úplně bořit, ale... Tak to napojíme nějak sem akorát a tadyhle uděláme propojení. Počkej, co se tady vejde? Vejde se tady i tohle? Počkej, tak já použiju to rovný. Tak to ne, to není šance, to opravdu není šance. A tak tohle, ale to je vlastně stejná šířka. Tak to ne.
Ale tak uděláme normální silnici asi. Bych to tak viděl, no. Jo, my máme vyplý to přichycování vlastně. Jsem si říkal, že jsme to postavili, ale to nepůjde stejně jako na prostředek. To jsme museli možná tak postavit tohle, ale to jako fakt ne, hele. Ani tak by to asi na prostředek dát úplně nešlo. Tak to zkusíme postavit nějak takhle. Zdá se, že se nebude muset nic bořit, jsou nějaký nešťastný z toho kupodivu. Aha, ono to tady jde nějak zvláštně. Tak to zkusíme postavit nějak takhle. No, to bude dobrý. Tyjo, jak jsme to tady stavěli. A je to trošku zakřivený, ale to nevadí. Je to v pohodě, zase štoliko jsme toho bořit nemuseli. A teďkon tadyhle dáme nějakou tu nemocnici počkat. Jo, ono teďkon už jenom tím, že jsme to tam propojili, tak už je to s tou nemocnicí lepší. Ale stejně sem nějakou dáme. Ono stačí někdy udělat nějakou ulici navíc a už to najednou je v pohodě. Ale dáme třeba místo tohohle baráku nějakou tu kliniku, počkat, kolik se na to platí. 400, takže za 750, protože my to máme navýšený. Jo. Už je to hned lepší. Nebo bude to lepší, až to zrychlíme. Tak až jim dojde, že tam mají vlastně nemocnici. Nebo nějakou kliniku. Tak co, jak to tady dávají, tady to taky moc nedávají. A tady to je úplně... What? Proč to bylo červený? Proč je to červený? Že to jako nemají dostupný, ale nejsou, nějak si nestěžují, jako navíc tady to mají fakt jako dobrý. Třeba zase v téhle ulici to nemají vůbec a nijak jim to nevadí, tak já nevím, jako. Jakože můžu jim hodit to sem, ale to zase se mi úplně hned jim tam rvát nechce. Počkej, tak co když jsme dali kliniku sem? Ono jako... No, dáme sem kliniku. Ono je i potřeba, jako ta kapacita, ono jde i o tu kapacitu. Nejenom na o ten dosah, no. Tak dáme sem někam... Není tady už jedna? Ne, to by byla označená vlastně fialově, tak ne. Tak dáme sem teda. A ještě je potřeba nějaká kapacita, no, takže... Aby to zvládali, tak zkusíme teda někde, kde to je nejméně pokrytý, takže... No, nevím, tak... Tady si stěžujou třeba, tak tady postavíme místo toho, to zboříme. A nebo to dáme sem třeba. Vedle hřbitova hezky. No, tam si nějak stěžujou, tak to tady dáme. Třeba si už stěžovat nebudou. A doufám, že nikde už si nějak jako moc nestěžujou. No, tak jako není to úplně ideální, ale není to zase úplně hrozný, jako sice tam mají úmrtí, ale to je spíš právě tou kapacitou. Tu kapacitu hlavně, možná by vyšlo levněji býval, kdyby jsme postavili rovnou tu velkou nemocnici. Jo, to je dost možný. A zase tohle můžeme rozmístit na víc míst, no. Ale celkem jdeme nahoru teď, jakože jdeme do plusu. Že jsme hodili tu velkou nemocnici, ale zase bychom potom by nám nezbylo už na ty spalovny. Tak ne, tak sem hodíme normální kliniku někam. Tady nahoře není moc. Počkej, tadyhle. Tam to teda ani tolik nepotřebuji, když tam nejsou jako obytný domy, ale... Nějak by to tady chtělo ještě hodit. Někam, kde jsou, hele, tam už je vyprázdněná skládka, tak to tam musíme potom odznačit, aby to už nevyprázdňovali, ale... Teďkon asi hodíme třeba sem nějakou. To se vždycky hodí. No, dobrý. Tak co? Jo, už je to akorát, ale dáme ještě jednu rezervní někam, kde to je nějaký trošku slabší. Ale teď už mi to připadá, no tady je třeba na tom místě, ale to je jenom takový jedno místečko. Bych chtěl celkově, kde je to takový slabší. A tak jako, zase se mi to nechce rvát někam, kde to jako není vyloženě prej potřeba. Tak co, jakože třeba k továrnám to nějak jako vyloženě nevyžadují, jakože je to lepší, ale nevyžadujou to. Tak někam sem třeba. No tak jo, nějak sem to dáme prostě. Tady zboříme hol dva domy a nějak se to udělá. Jo, to už je celkem v pohodě. OK. Prý obchody, že jsou potřeba, no tak tomu bych nevěřil. Budeme spíš muset zbořit tadyhle nějaký ty opuštěný budovy. Počkej, to je jako opuštěný les, jo. Dobrý. Opuštěný les, dobrý. Jo, vyhořelej les, nebo co? Co to bylo vyhořelý? Jo, to je tohle, aha, já jsem si říkal už. Tady taky něco opuštěného. Tady něco zase vyhořelýho. Tak, tohle to zboříme všechno. A třeba se nám to všechno nějak zlepší, jo, já jako první udělám tadyhle. Ať to už nevyprázdňujou. Aha, ono to naopak potřeba je vyprázdnit. Ale tohle už nemusí vyprázdňovat.
A co dál? Ještě někdo? Nebo ještě něco je, už není potřeba vyprázdňovat? No vypadá to, že spíš je potřeba ještě pořád vyprázdňovat, no. Asi jo, no, ale už se vyprázdňuje asi jenom jedno nebo dvě, nějak tak, asi spíš dvě. Takže to už není tak hrozný. Tak sem dáme ještě spalovnu, ale. Oni to prostě vyžadujou, tak to sem dáme, tak dáme pro změnu na druhou stranu zase spalovnu. Tak, OK. Jo, penězma nám to vyjde. Tak teď mi to sice už je to ve žlutým, ale radši dáme ještě jednu rezervní. No, a další už zatím dávat nebudu. Ale jo, celkem do plusu jdeme. Takže to je dobrý. Ale ono se to zase nějak snižuje, tak doufám, že to vyjde. Každopádně, aby jsme aspoň nějak šli do plusu, ale samozřejmě čím víc, tak tím líp. Ale my musíme zbořit tadyhle nějaký ty budovy. Jsou opuštěný a snad se to tady nějak vyzbírají ten odpad, no, snad to nějak zvládnou. Ono se to hlavně, ono už jsme to měli celkem pod kontrolu na chvíli, jenomže potom právě se to zaplnilo a už byl problém. A to bylo právě kvůli tomu, že asi, že jsme neměli dostatek těch spaloven, takže tenhle problém by už měl být taky vyřešený. Ale proč je potřeba tolik obchodů? To jsou blázni. Asi jsou opuštěný obchody nějaký hodně. Počkej, tady nejsou, ale tohle byly, to je ta obchodní, ne, to je downtown. Shopping center, tady je to v pohodě. To zas až tolik toho opuštěného jako není. Tak tohle teda zboříme, ale jako nějaká kancelář. Toto nějak nevytrhne asi, ale prostě různě opuštěný budovy zboříme, ať to tadyhle zbytečně nepřekáží. A uvidíme. Zboříme všechny budovy, tím nebudeme mít žádného obyvatele, ale zároveň se zbavíme všeho odpadu. Taký protřízení, aby tam jako nebyly zbytky odpadu nějakýho. Ale ono by se to ním nevyřešilo, protože za chvilku bychom byli zpátky tam, kde jsme teďkon. Takže to by nám jako nepomohlo. Spíš to musíme nějak vyřešit. To je mnohem lepší řešení. Tak, tam odpad, OK, OK, tadyhle dobrý. Tak tohle zboříme. A ještě tady něco bylo někde. Tyjo, ten odpad, co tam dělají, tyjo, kde se flákají. A já to tady, jo, tadyhle. OK. Tak tady už toho, no, tady zase něco opuštěného samozřejmě. Zase les je opuštěný, další les a tady něco schořelo. Počkej, ještě něco. Jo, tadyhle. Další les je opuštěný, tyjo. No, tak OK, no. Tak OK, jak myslej. Aha, tady, počkej, proč tady přesně, tak to musím zjistit, to je zase kvůli odpadu? Nedostatek pracovníků. Aha, tak to spíš se budeme soustředit na to, aby jsme postavili další domy, OK, takže... Oni nevědějí už, co chtějí, chtějí stavit nějaký jako... No, buď to schořilo, nebo to bylo opuštěný, super. Oni chtějí stavit zároveň obytný čtvrti, zároveň prostě obchody, zároveň ještě trošku průmyslový. Takže fakt nevím už, je to divný. Tak. OK. Tadyhle. Půjde prostě muset nějak postavit nějakou tu obytnou čtvrť. To je opravdu potřeba, no. A ten odpad, to se prostě nějak samo vyřeší snad, no. To se o to nemusíme starat určitě. Obávám se, že musíme. Bohužel. Tak, že bychom se postavili naproti tomu další čtvrť. Asi můžem. Že jsme zrovna tady udělali nový nájezd, sice nevím úplně, jak se to tady vejde, ale třeba by mohlo. Tak to uděláme ve stejném duchu. Ve stejném duchu jako tamto. A uvidíme. Jo, samozřejmě to chci zase přichycovat. Tak to dáme trošku ještě víc takhle. OK. A teď nějak. No, nějak takhle třeba. Tadyhle, to by mohlo snad vyjít. Počkej, tam to nevyšlo zrovna sloupem. Tak. A teďkon. No, dobré. Jo, to je docela v pohodě. Tak. Teďkon ty nájezdy, to uděláme zase nějak podobně, takže to znamená za tímhle, snad jim to bude stačit, když tak toho to rozšíříme, když nebude. Takže, a tak doufám, že se to teda taky i vejde tady. Počkej, jak jsme to my udělali? Jo, my jsme to udělali ze strany, že to tam najelo, jo, ze strany. No tak to teda upřímně nevím, jestli to tady vyjde. Tohle dá, že by to, no tak tam budou moc být trošku menší ty budovy, ale to se holt nedá nic dělat. Ale jo, to vyjde, možná. No, tak já to dám. Počkej, tak já to dám takhle. A teď to dám takhle. Jo, celkem to jde.
a teďkon zase opačně, takže nějak takhle, super. Takhle, tak ne. Počkej, tak to dám, já bych to potřeboval dát ještě trochu dál, ale tady to už jako... Ne, nejde. Já jsem už říkal, jako, že to třeba půjde, ale ne, nepůjde. Fakt ne, nepůjde. To musíme dát prostě co nejblíž tomu, té hranici toho, ale tady se nějak přichycuje, ale stejně to tam nejde, tak proč se to tam přichycuje, to nevím. Tak to dáme sem, no. To bude asi nejlepší. Jakože, co to tam hází, jak to tam hází. No nic, tak to dáme takhle. A pak to dáme takhle, to bude asi nejlepší, no. Jo, celkem to jde. To je přesně, jak to nechci dělat, aby to bylo úplně na to narvaný, takže to dáme nějak takhle. Jo, myslím si, že to celkem jde. Tohle je ale moc takový, tyjo, tady jsme to celkem přehnali. Počkej, tak tam to trošku uboříme a trošku to předěláme. Tak, malinko jenom. No, takhle, ať je to aspoň opravdu, aspoň trošičku nájezd, a samozřejmě to musíme otočit zase. Tak, dobrý. OK. Tady hned ty nájezdy vedle sebe, jenomže tady prostě tenhle nemůže nijak využít, protože za prvý teda bychom to museli nějak šíleně, že by to bylo jakoby tam spojka, já nevím, raz, dva, tři, čtyři, pěti směrů, takže by to bylo trošku obtížnější, už čtyři směry jsou celkem obtížnější, když takhle to tak nevypadá, ale jak si tady budeme dělat ještě tu další čtvrť asi. A navíc jako tam to nemáme hlavně odemčený, ten pozemek, a ani si to odemknout nemůžem. Protože já to radši zastavím, nebo oni to opustí tam všechny ty budovy. Všechno to krachne. Tak, tadyhle uděláme zatáčku. No, třeba takhle. A tadyhle to uděláme nějak podél prostě. A uvidíme, jak to vyjde. A jde se stavět. Ano. A možná, že to potom nějak propojíme i s tímhletím, ale to se uvidí když tak. Asi by to nebylo špatný, no, aby nemuseli zase jezdit nějak složitě. Takže já to možná rovnou udělám. To, aby jsme to zbořili tadyhle zase kus. A necháme to nějak, nebo uděláme to nějak. Já to nechci dělat zbytečně dlouhý zase tady. Tak to zkusíme takhle odsaď, to by mohlo stačit, ne? Aha. Jo, dobrý. Tak. Teďkon. No, dejme tomu takhle. A teďkon otázka, jestli radši kulaťák nebo ne. Já zkusím zase ten kulaťák. A uvidíme. Akorát, že teďkon to tady už moc dobře nevychází. Takže to abych to zase zbořil, protože tam by to opravdu nevyšlo moc pěkně. Takže nejdřív uděláme ten kruhový objezd a pak se uvidí. Tak zase na to použijeme tohle. Já doufám, že jsem nikdy tam neudělal žádný kruhový objezd, který by byl otočený jinak. Jakože špatně, počkat. Jak to tady vychází, to je takhle, to znamená, že někde tady by to mohlo být. Tak to by chtělo, aby to bylo ještě kousek tohle. Tahle silnice. No, nějak. A třeba takhle. To by už celkem být mohlo, doufám. Tam se když tak ta nějaká trochu ostřejší zatáčka, co tady máme, tak to se když tak uboří, to se uvidí. Tak, teďkon. Takhle. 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 No teď to bude asi trošku nějaký jiný. No uvidíme, hele, uvidíme. Asi by nemělo jako. Jo, já myslím, že už to máme trošičku praxi, takže už to celkem jde. Tak tohle to dáme rovně asi. OK. A teďkon tadyhle dole, to možná bude chvilku problém. Počkej, tak já to já uvažuji, jestli, ale asi jo, asi to dáme. Počkej, takže to uděláme takhle, že jsme to rovnou udělali jako nájezd, počkej, tak to zkusíme takhle. Jo, docela dobrý, sice dva přechody, ale to nevadí, no. Tak. Tady už je to propojený a teďko, no jo, samozřejmě. Bych tady mohl udělat takovou tu jednu důležitou věc. Mohl bych tady celkem jako postavit ty ulice. Tak to zkusíme, takže zase rovinky a zase to budeme odměřovat. Tak a když tak bychom mohli... No to se uvidí, že jsme postavili ještě další silnici tadyhle z téhle strany. Ale to se uvidí, no. Zase, aby to nebyla jakoby moc dlouhá ta ulice, protože to potom taky není dobrý. Jo, počkej, tohleto... Aha, my jsme tadyhle udělali... Proč jsem tady udělal normální tu dálnici, to jsem tady vůbec dělat neměl. No nic, tak to zase změním.
Naštěstí prostoru tady je kolem dost, takže to je dobrý. Jsem si říkal, proč tam nejsou tyhle ty čtverečky. Jakože je, že se tam dá stavět. A to bylo právě ono, to byl právě ten důvod. Tak. OK, tak to jsem trošku hodně neodhadl. No tak tady to bude trošku takový víc různorodý, protože opravdu jako tadyhle tím, jak je to na šikmo, tak se to moc zvládnout nedá, jako odhadnout. Tak to zkusíme nějak jako ve stylu... No takhle, jako vždycky v objedno to vynechaný, co tam nějak vychází, tak to nějak tak postavíme. Ono to není úplně jakoby, jakože vždycky jak je. Počkej, jak to tady vycházelo, tohle to vynechaný, tak to vynecháme, ale nepostavíme to na tom dalším, takže tohle to tady je nějaký omyl, ale tohle to vynecháme a postavíme to až tady. Asi jo, no. Možná je tam zbytečně moc prostoru, ale třeba ne. Tak tady to zase nevychází, protože ono záleží, jak je moc ostrá ta zatáčka, no. Super, pokud to chceme dělat jakoby rovně, tak kdybychom to byl úplně nevyužitý prostor, tak to vám na to kašlu, to postavím prostě takhle. Možná býval, kdybych to udělal i tam, tak by to bylo lepší, ale to se už hold nedá nic dělat. Tak, co takhle? Teda to... Proč by se nedalo nic dělat vlastně, jak jsem říkal. To se nedá nic dělat. Samozřejmě se dá něco dělat, můžu to zbořit a můžu to postavit znova, že jo? Což taky udělám. Takže to dám trošku ještě kousek. Takhle. No, tak to je zase. Jinak. Já jenom zruším tohle zase. To bude nejlepší. A teď to bych chtěl nějak, ne takhle, ale tady kousek předtím nějak, třeba tady. Jo, když hodně přiblížíte, tak se to dá nějak tam dát, no. No jenže teď bych mohl měnit úplně celý to. Tak já to zase víc přiblížím, tak no, tak zkusíme to teda takhle. Boha. Jo, tak nějak se to tam udělá, nevím, vlastně to není úplně využitý prostor, ale tak to se nedá nic dělat. No, tak to teda nevím. To teda teďkon nevím. Nevím, jestli to mám propojovat nebo radši ne. Ale asi to propojím, to tomu nic neudělá snad. Bude to hodně zajímavý propojení teďkon teda. To zatím dám v obyčejnou silnici, anebo radši ne. Počkej, tak schválně. Říkám, že to nejde prostě takhle propojit nějak, ale ono to bohužel právě nejde kvůli tomu, že to tam překáží, no. Tak to uděláme nějak takhle prostě, no. Bude krása. To bude zase krása. Výjimečně to vyšlo nakonec. Opravdu výjimečně. Ale jo, není to tak hrozný, jak jsem původně myslel, že to bude. No, myslím si, že tadyhle ty odřezky to můžu smazat. Tak. No, v pohodě, není to zase až tak křivý. No, jak se to vezme, ale bylo hůř určitě. Tak, tadyhle teda postavíme normální obytnou čtvrť. Tak, jeden pás tady uděláme. Vysokou hustotu komerční, ale jinak tadyhle už žádný obchody dělat nebudem. Tak. Celkem teď stavím ty obchody různě, jak jste mi psali právě někdy v komentářích, abych je stavěl jako dohromady s nějakýma normálníma obytnýma domama, že to tak máte i normálně v reálu, tak já jsem to teda tak začal stavět, akorát pak je... Má to výhodu i nevýhodu. Nevýhoda jezdí nákladňáky a malý dodávky a takovýhle věci, tak to jezdí mezi normální dopravu. Takže potom to může trochu brzdit. A jezdí tam toho tím pádem víc. Ale zase výhoda je ta, že tím pádem vlastně je to jakoby rozprostřený, protože když máte jedno místo, kde jsou samý obchody, tak tam je spousta dodávek, nákladňáků. A když máte to mezi různě obytnýma domama, tak klidně, když ještě kdyby to bylo možná na střídačku nějak, tak by to bylo lepší. Tak prostě, řekl jsem mezi obytnýma domama, myslím, že jo. Tak prostě potom jakoby není tolik nákladňáků a dodávek třeba na, já nevím, jeden blok a tak. Že ve výsledku to může vycházet lípačky, je tady ještě nestaví, potřebujeme tam dát elektřinu. Tak to napojíme sem, takhle. Tak elektřinu máme, ty počkej kolik... Wow, my máme nějak málo peněz, nevím jak se to stalo, ale není to moc dobrý. Moc dobrá zpráva to není. Tak doufám, že nám to vyjde aspoň na to potrubí, já jsem nějak úplně, jsem nesledoval finance a tak to dopadlo, no. Jajajaj. Tak to nejsem moc nadšený z toho. Tak teď to nějak hranatě tadyhle napojíme. Bude se snažit, aby to bylo pod silnicí, ale ono to tak automaticky asi nebude. Takže to bude muset nějak tipnout prostě, no. A dobré. To nějak dáme takhle. Teďko nějak těma mezerama, ale tady to bude dost obtížnější. Ale zkusíme to použít jakoby podobně, tu taktiku, jako jsme použili předtím. Kolik máme peněz, ale jo, to celkem ještě jde.
Čekal jsem, že to bude horší. No, tady bude muset udělat takovou nemoc dekorativní, no a přípojku, takže se to nebude to moc efektivní tam, ale ono tím, jak je to takový zaoblený, tak to tak bohužel holt je, no. A tady už je to úplně nějaký šouplý. To už nemáme ani na tohle. To je dobrý, tak doufám, že to nebude nějak potřeba. Tak já si udělám ještě, jestli to má teda cenu, ale asi jo. Tak ještě udělám takhle. No, takhle, OK. Dobrý, tak tady to napojíme. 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 A je to. A samozřejmě celkem důležitá věc spojit tohle. A nebo to jinak spojit, ale ne. Spojíme to třeba takhle. OK. Tak dobré. Tak moc peněz nám opravdu... Ach jo. Já jsem zapomněl... Ne, dal jsem to tady, dobrý, OK. Já jsem si nebyl normálně jistý, jestli jsem to tam dal, když jsem to tam dal před chvilkou. Tak co? Začnete stavět, doufám, obytný domy, když jste to tak žádali. Ale celkem jako příjem máme, koukám. Tak to je dobrý, ale já už stavej. Nemohli začít stavět tam, já nesem dát play prostě do kavať. Tam nemám danou elektřinu, protože oni to jinak začnou stavět úplně jinde. Což není moc dobrý. Takže já dočasně postavím hold dráty tady. Ještě takový napojení, to se nedá nic dělat. Musíme si na to pamatovat hold. Naštěstí jsme na to peníze ještě měli, ale to nebyl zas takový výdaj. Teď máme přes 13 tisíc, což teda není moc, jako vzhledem k tomu, kolik jsme měli předtím, ale tak... Ono se to našetří postupem času, pokud budeme trošičku víc, půjdeme do plusu, pokud, tak by to mohlo být v pohodě. Jo, zatím si nějak nestěžujou moc, tak by to mohlo být dobrý, no. A uvidíme, a třeba tady budou mít i kde pracovat. Tak ono jako pracovních příležitostí je tam fakt hodně, takže to by s tím neměl být problém. Jo, když se podíváme, kde to bylo. To bylo tady? Ne? Jo, je to tady. Myslím, že. Ne, to bylo ještě nějaký jiný místo. Něco, kde jsem klikl, kde to bylo? Jsem na ně zapomněl. Tak Ičko, to nebylo Ičko? No máme tady... Kolik pracovníků... Počkej, pracovníci, jo, kolik pracovníků z kolika, jakoby. Ale někde, já jsem nové zapomněl, kde to bylo, před chvilkou to bylo někde. Někde před chvílí jsem to viděl, to nebylo ale úplně určitě. No? To je dobrý, a rozpočet, počkej, co je tady? Jo, to je tohleto vlastně, že to můžeme koordinovat, no jo. A můžeme zvyšovat takový daně, ale to zatím necháme, až kdyby bylo nejhůř, tak to nějak zvýšíme, ale zatím to snad nebude potřeba, počkej, tady, no tak to už nám vůbec nepomůže. Tak kde jsem to viděl? Někde jsem to viděl, normálně já fakt nevím. Počkej, nebylo to něco z tohohle? Asi ne, ne. Jak nám to tam napsalo celkem dost věcí. Ty před chvílí jsem se na to díval a já prostě nevím, kde to bylo. A tohle to není. To bylo jiný, tam bylo napsáno přímo, kolik lidí je zaměstnaných, kolik není zaměstnaných a tak dále. Tak já nevím. Tady to nikde není, hledá, že by to bylo někde u něčeho jako ve stylu tohohle, ale to asi ne. To asi opravdu ne. Jakože mohli jsme se tady v těch grafech podívat, ale já vím, že jsme to naklikali někde tady, ne. Nebo si to pamatuju blbě? To si snad nepamatuju blbě, ne. Hele, tak já nevím. To je jedno. Tak ono to jako můžeme zjistit prostě normálně v pohodě odsaď. Tadyhle statistiky města a tady máme třeba, když dáme skvělé změny počtu obyvatel, tady to klesalo, tadyhle se to zase zvyšuje, teď to překonalo už i to, jak to bylo předtím, takže to je dobrý. Ale chtěl jsem se podívat, tady dostupná práce, tady to vidíme taky. Prostě dostupná práce 21 506. Ale nevím teď, jestli to je... Jo, procent zaměstnanosti. To je v pohodě, no, ale není tady pod procent, kolik procent je tady jakoby volných těch pozic oproti těm obsazeným. To tu asi není, no. Takže spokojená schválně. A tak celkem jako dá se to, no. A tohle je počet, jo, rozsah ve čtvercích. No tak nejvíc máme asi, no tak obytný máme nejvíc samozřejmě, no. Ale je to dobrý, že to tady prostě všechno vidíme, rozpočet města, městská pokladna, když se dělá to, dívejte, vždycky našetříme, pak to utratíme, pak to našetříme a pak to utratíme zase. Tak největší náš rekord je nějakých 500 něco tisíc. A rozpočet města to je asi jako... Jo, kolik máme aktuálně? What? To je blbost. Protože... Tak já nevím upřímně teď tohle.
Možná je to, kolik peněz jsme jakoby vrazili do toho všeho, nebo nevím. Každopádně, nebo kolik jsme vydělali za ten rok možná, to je kravina vlastně úplná, co jsem teď řekl. Nevím. Každopádně, tamto, jak jsem se na to chtěl podívat někdy tady, jak tam byly ty čísla, já vůbec fakt nevím, kde to bylo. Vůbec nevím. Vůbec si to nespomínám, říká mi něco, že jsem klikl na něco z tohohle. Ale tak vypadá to, že ty asi ne. Vím, že jsem se nějak díval na informace a pak jsem se tady k tomu nějak dostal, ale tady to nějak nebylo přece. Přes tohle jsem se tam nemohl proklikat. No a nevadí, nebudeme to řešit už. Klidně můžete jaký typy k tomu psát do komentářů, co bychom tady mohli vylepšit. A jak konkrétně to vylepšit. No a ještě nějaký problémy s dopravou, tu koukám, jsou. To je ten nový kruhový objezd, ne, tadyhle. Nebo ne? Jo, myslím, že jo. Tady celkem doprava je, počkej, tak ono by to ještě šlo nějak možná tadyhle udělat. Možná. Nějak by to určitě šlo, no tak uděje. Prostě když jste měli nějaký tipy k tomu, tak to můžete napsat do komentářů, akorát já tady ještě nakliknu, aby se tohle vyprazňovalo. A jinak tady asi to je v pohodě. S odpadem už to vypadá trochu líp. Když se na to podíváme tadyhle, tak stav spalování máme ve žlutým, takže to se dá. Ale zdravotnictví máme úplně v pohodě teďkon. Jo, my jsme totiž, my už nemáme zdaleka jich, ono už bych jich teďkon nebylo vůbec potřeba tolik. Tam nějak on, počkej, nemocnej nebo se to snižuje? 78. 678 konkrétně. 672, dobrý, tak jo, tak se snižuje. Ono tadyhle prostě máme teďkon dostupnost zdravotnictví úplně v pohodě, protože ono tam bylo hodně nemocných lidí, teď se to sníží počet těch nemocných lidí, takže potom to bylo tak to bude zase nevyužitý, ale aspoň se toho zbavíme, ono by to jinak ani asi udělat nešlo. A kriminalita, to si myslím, že je taky celkem, no 12% není úplně ideální, ale asi budeme potřebovat potom, až vyjde to DLCčko, možná už to bude v dalším díle, protože to vychází to DLCčko, o kterém jsem mluvil v minulém díle, myslím, že to bylo v minulém díle. To bylo, jak si se to jmenuje, After Dark. No tak to DLCčko, to myslím, že má být nějakého 12. září, možná, že to už, že v době, co vyšlo to DLCčko, možná už vidíte tohle video, to nevím. Každopádně já už se s váma rozloučím pro tohle video, pokud se vám video líbilo, odnoďte video lajkem, můžete teda psát nějaký ty tipy do komentářů klidně, pokud jste informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeepers a celkově z naší tvorby, tak dejte určitě odběr neboli subscribe, který máte dole v popisku videa, najdete to tam, to tlačítko takový červený a taky, počkat, to radši pozastavím pro jistotu, a taky máte dole v popisku videa i nějaký odkazy, co se týká webové stránky, Facebook stránky. A taky informace, kdyby vás zajímalo, co třeba používám za headset a myš k nahrávání tohoto videa. Já se na vás budu těšit u dalších videí a čau.